Ahoj, i koňáci a koňáčky, dneska bych tě rád opět přivítal u dalšího dílu hororové série Ice Cream v Minecraftu. Hranici 10 000 lajků jste sice na minulém díle nezvládli pokořit, ale myslím si, že to vůbec nevadí, protože jste tam projevili opravdu velkou podporu a myslím si, že 8 000 lajků je taky úplně crazy, takže vám za to moc děkuju a doufám, že podobný úspěch dáte i na tomhle díle. Takže co myslíte, zvládnete mě překvapit a zkusíte se aspoň přiblížit nějak k té hranici? Pojďte, Icon Family, věřím vám, určitě to zvládnete, třeba mě ještě překvapíte a nasázíte tady dokonce víc lajků než na předchozím díle. Takže určitě teďka hnedka jdi dolů, zmáčkni hezky ten like, ať zmodrá, budu jedině rád, děkuju moc. A samozřejmě jako vždycky, napiš, že chceš další díl dolů do komentářů, abych věděl, že tě tahle série stále baví a že má smysl pokračovat. No a pokud si náhodou neviděl některý z předchozích dílů, tak to určitě naprav. Teďka máš právě vpravo nahoře kartu, takže ty díly určitě dokoukej, abys tenhle díl mohl pochopit, protože navazuje plynule na ně. A taky budu moc rád, když videjko budeš sdílet ještě kamarádům, aby se o něm dozvěděl ještě více lidí. A pokud jsi tady náhodou novej, tak určitě neváhej a hnedka teďka přihlaš odběr, rovnou je se zvonečkem, aby ti žádné podobné videjka už neunikly. A ještě se ke mně dostala jedna dost důležitá informace a to je ta, že se chystá hra Ice Cream 3. To znamená jenom to, že tahle série bude fakt mega dlouhá a nedupaná, takže doufám, že se těšíte, protože mě to baví a doufám, že vás taky, takže dílu bude určitě hodně. No a každopádně ještě bych chtěl tady rychle říct něco ohledně merče a to je to, že za chvíli už bude ve výrobě a za chvíli už si ho budete moc objednat. Teďka na obrazovce můžete vidět design, takže mi klidně dolů do komentářů napiš, co si o tom myslíš. Já jsem s tím osobně třeba mega spokojený, protože tam prostě ta tyrkysová, můj pozdrav, hezky ty Minecraftový nástroje a prostě nevím, vypadá to hrozně dobře, takže mě zajímá i tvůj názor, takže napiš klidně do komentářů. Doufám, že se na merch těšíš a něco si třeba objednáš. No, a to už bude z tohoto delšího úvodu všechno a užij si další díl Ice Cream Minecraft. Kam, co teď, jako, berem to, nebo kam jdem? Jo, berem to a musím odsaď. Ok, kamen. Máš to? Mám to v ruce, yes, potom to hodím. Tak da, tady. Na, máš to tady. Na. Počkej, navem si to. Okay. Já to nechci mít u sebe. Ok, no. Dobře. A je, jo. Dobrý, nikde tady není. Tak pojď rychle do auta. Počkej, takže to jdeme jako na nějakou tu novou lokaci? Jo, okay, tak říkaj, kde mám jet, jo? Tak jo. Tak máme jedem. Tady novou popu. Tak je tady garáž, kino, sousedství, jo. Cirkus a hřbitov, tak cirkus, já nevím. Cirkus třeba? Ne. Já nevím, tak jdem na hřbitov, jako sice je teďka tma, nevím jestli, ale tak to aspoň bude dobrá atmosféra. A to zní tak jako, že by tam fakt kuky mohl být, tak pojď hřbitov. Tak jo, jedeme. Mě veď. Jo, startuj. Kámo, tak kámo. To je hrozná tma teďka. Lepší než GPSka, ale jo, je to docela tma, no. Kámo, okej, okay, měsíc všechno. Oh, počkej, tady je krev, kámo. Sakra. Já teďka fakt nevím, jestli tohle byl dobrý nápad, jako... Doufám, že to není Cookieho krev, sakra. Hej, v jaký sérii ho sakra dostal dvakrát? Ne, ta je trošku zhnědla, vidíš to? To je starší krev, to nemůže být. Nerozebírej to, kámo, nerozebírej to. Pojď se kouň ještě z druhé strany. Okay, když mám u sebe torčku, takže pohoda. S tmou si snad poradíme. Jo? Tak potom jo. Jsi tak... Kámo, WTF? Co to je? Jaká hetka? Ale to je jak ta jeho maska. No jasný. Kámo, co to je? To je jak kdyby byl jeho hrob? Nebo že by to byl nějaký jeho děda, nebo... Nebo to je duch celou dobu? Ne. Ne, to je blbost. Kámo, ale nevím, mám tady z toho fakt hrozný strach. A je tady docela kosa. Je to fakt děsivý. Kámo, no? Myslíš si, že fakt tady bude kuky? Počkej. Zavřený. Oh. A počkej, zkusíme si nepasujou tady ty od toho policajta. Vlastně máš ty klíče, že? Já mám dvoje dokonce svazky, ale ani jedny nejsou o tohle, to bylo chtít nějaký od hřbitova. No jasně. To je špatný. Počkej, a z druhé strany? Co teď? Je tam něco? Počkej, tady jsou nějaký úrny, kámo. Počkej, musíme, rozdělíme se? Ne, to není dobrý nápad, kámo. Hej, počkej, tam je nějaký průlez, pojď za mnou. Jas, nějaká díra, že? Yes, jdem tam. Tak dělej. Tak ne, kámo, pryč, zpátky, tady za mnou, pojď. Tady jsem jasný. Já jsem OK. Ticho. Počkej. Kde je? Myslíš si, že jsme se mu ztratili? Yes, asi nás ztratil. Potichu. Jo, není, pojďme. Není tady? Co teď? Jdeme do díry? Já nevím, kámo, to je od tama vyšel. Co on bez tak se vrátil? Ale tak teď jinde, ne? No, co když to tam hlídá? Co když se vrátil zpátky? Asi jo, no. Počkej, tak já mám tu páčidlo a ty kombinačky a tyhle věci a ty dveře teoreticky můžu zkusit otevřít tím, jestli to půjde. Tak silný nebo tak? Zkoušej. Jo. Kámo, tohle nepůjde. Počkej, zkusím páčidlo.
Kámo, ne, to chce fakt nějaký speciální klíč, to nejde. Co? Počkej. Sakra. Jo, mám nápad, počkej. Skočíš? Ty vole. Počkej, obejdem to, kámo. Počkej. Tři, dva, jedna, pojď. Dělej, dělej. A dozadu. Nezdeme. Pojď, kámo. Dírou. Tady, hej. Tady. Teď za ten cash, pojď tady. Fuj, tam byla mrtvá. Ty kráso. A ticho. Kámo, tak tohle byla jiná akce. Jak jsem ho přeskočil, kámo. Jo, ticho. V keři. Přes ty škvíky v tom psovi. Ticho. What the fuck? On, kámo, zmizel přímo na místě. Že jo? Takže už, hej, teď to máme potvrzený. On se fakt mezi těma lokacema teleportuje podle toho, kam jedem tím autem. Oh, to je fakt super. Tak to je jasný. Takovouhle schopnost bych chtěl mít, ale proti nám to je fakt... Počkej, tady nějaký ten? To vezmu, kámo. Ne, ber, až si a já mám tu torčku, že jo, ještě. Okej, jdeme se tady trošku porozdýdnout. Teďka snad nás chvilku nechá na pokoji, asi jsme mu fakt zmizeli. On si podle mě myslí, že jsme teďka úplně na druhé straně. A jo, no. Kuky! Počkej! WTF? To jsou nějaký ocelový dveře. To vypadá, jak by to bylo... Počkej, to je nějaký velký meč? Kámo, to neustej, že? A nějaká socha tam je. A to je, vypadá, že tam jsou nějaký zakorovaný dveře, tam se pak nějak musíme dostat. Jak se jmenoval ten mýtický meč? Nevím, jaký myslíš teďka. To je jedno. Eskali, jo. Kámo, okej, počkej. Hej, možná tady z druhé strany to půjde. Počkej. Zkusíš? Jo. Ty vole, dobrý. Okej. Hele, nějaký další dveře, počkej. Tak tyhle zas nejdou. Hej, a tady chybí. Kámo, počkej, dívej. Koukej. Počkej, koukej. Tady je bronzová, stříbrná a tady. Lištička, a tady chybí jako kdyby zlatá. Já jsem ho viděl tam vevnitř, kámo. No kde je ta zlatá? Vevnitř. Ne? Ona byla u toho meče. Já jsem ho tam viděl, kámo. Takže. Tak dáme aspoň, tady. No ale musíme se tam dostat, jo. Takže máme nějaký cíl, aspoň že tak, takže víme, co tady na téhle lokaci máme udělat. Tak nějaký klíč možná něco. Počkej, zkusím to tím páčnem, jak jsi říkal. Jo, to bude dobrý. Ne, to půjde. Ne. Vůbec? Ale počkej, možná ty dveře otevřu z druhé strany. Jo. Úplně v klidu. Takže už to tady máme průchozí, aspoň nějaký upgrade. Jo. To je dobrý, super, to je dobrý. Nádhera, jde to hezky otevírat. To se nám teďka hodí. Okej, okay. Hej, ale furt mě, kámo, jako vrtá hlavou tady tenhle ten. Tak... To musí mít nějaký význam. Je, co je tam napsaný, nic? Není. Ale je tam zase napsaný Rod, ale on se jmenuje Rod, že jo, a on není mrtvý, ne, tak no. To je blbost. Co když je to fakt jeho táta nebo děda nebo něco? Já nevím, možná, ale tak. Možná to je předek? Počkej, že bych tady zkusil dát někdo... svíčku. Takže tak jako zapalíš napadlo. Jako čestnost, zkus to. Myslíš si, že to něco udělá? Já fakt nevím, třeba, že by to otevřelo ty dveře, tu bránu to nebo něco. Možná tam je taky svíčka, že jo? To je pravda. Tak jo, počkej, zkusím. You were my own family. I never met my mother. But that never mattered to me. You and I were a great team, Father. I always wanted to be an ice cream maker as big as you. What? Co? Ne. Co to je? Ataku? What? Tady všude černo. Co to je za zdí? Puste mě pryč! Někam vede a tady je zase všude krev. Co tohle je sakra za blbost, když jsem dal svíčku na podělaný hrob a kam mě to dostalo? Počkej, hele, teď to někam vede. Nebo je tady někde za rohem, doufám. A recenový torčky to nevěstí nic dobrýho. Jo, tady se dá projít? Okej. Hej, to fakt někam vede. Sakra, ataku! To není sranda, kámo, halo! Tady fakt, co se to stalo? Ne, počkat, co to je? To vypadá jak ta pláž, kde jsme ho poprvé viděli. Ale jak kdyby byla jenom ustříhla nějaká vzpomínka z toho nebo něco. Jak kdyby prostě většina z těch věcí tady nebyla vykreslených. Jenom tady písek a to je přesně to auto. To bylo otevřený! Sakra! Ne, nechně! Pryč! Ne, počkej! Co? Kde to je? Ne! It's what they deserve over time. Isn't that right? Kamo! Kde? Pojď pryč, schovej se. Co šíříš? Kamo, já, jak kdyby mě to prostě vsalo dovnitř a tam prostě byla všude, kámo, tma. A jenom redstone torčky a krev a... No, právě já jsem viděl, jak kdyby jenom černo a tam byly jenom taky ústřižky, jak kdyby z té pláže, kde jsme ho poprvé potkali.
Víš, co myslím, jak jsme, jak tam rozdávalo to smrzy. Jo, úplně vzpomínka, úplně na první díl, kámo. Jak jsme prostě postkali na té pláži. Ty kráso. Bylo hrozně divný. Úplně nějaká černá. No, to jsem to chtěl říct. Pojďme. O, kámo, rychle, rychle, rychle. Co se tady, co se tady? Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Počkej, počkej, fakt? Jo, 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 jo. Kámo, počkej. O, počkej. To tady něco svítí. Kámo! Tady se můžu dostat dovnitř do toho. Tak dělej. Pojď. Oj, jo, jo, pojď, pojď, pojď. Jdeme, jdeme, vylez to, však to je lehký pohyb. O, kámo, kámo. Co to znamená? Další mrtvoly a ledničky, to vypadá, jak kdyby se z toho udělal další vražedný sídlo. Halo, Kuky? Jo, není náhodou v ledničce? Kuky. Kámo, Kuky, Kuky. Hej, Kukale. Není. Kámo, ale to je další vražedný sídlo, takhle to přesně vypadalo v té kavárně, že jo? Jo, jo, přesně, i ty, všude ty dráty, všechno, nevím. Jo. Hej, a tady jsou ty dveře z druhé strany. Tam nevím, jak se dostat, tak počkej. Tak jsme to dostali, no. Ne, to nepůjde. Jde tam. Fakt je na nějaký kód, asi. Kaši na to, jdem nahoru, pojď. Okej, okej. To je nic. Ale bacha, on se furt portuje tak až... Tak právě, nevím, myslíš si, že nás viděl? Že jsme šli sem? Hele, on ví ovšem, takže já no, si tak myslím, že bez to tady bude někde schovaný. Kuky, Kuky, tady, určitě. Další ledničky. Kukale! Nej, tady. Hey. Tady taky ne. Sakra, co tohle? Tady taky ne. Oh, kámo, kámo! Oh, oh, pojď! No, to se divím, že mě teďka nechyt, kámo! Pojď rychle, zrej! Tady, někam, pod někam! Pod schody? Jo, myslí, jo, je tam místo! Nice! Kámo, dobrý nápad. Ticho. Slyším ho dupat, slyším ho dupat. Ticho, ticho. Kámo, dobrý, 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 prosím, že se odportil pryč, odportil se pryč. Jo, dobrý, okej. Počkej, hej, vyřešíme nějak ty dveře. Přemýšlej, klíče. Já mám vlastně tu kartu od tý, myslíš, že to bude fungovat? Hned. Kámo, to funguje! Nice. Tady ten Excalibur a ta, počkej. Tam tu sošku. Okej, a musíme se nějak dostat přes to. Kámo, ne, počkej, já vezmu tu sošku, já už nemám moc místa. Zkus ten meč a rozbít tím to okno, kámo. Jestli to zvládneš. To, okay. Pojď. Tak počkej. Jo. O, tyjo, ta tak, soška je kámo mega hustá. Yes, mamo, tak rozbiju to sklo. Okej, tak pojď. Dobrý. Pojď, rychle. Dobrý. Super. Dobrý. Jdem tam dát rychle tu sošku, kámo, pojď. Jsi, možná se něco stane, určitě se něco stane. Tady to ještě rychle zadělám. Tak pojď na tři, dva, jedna, teď pojď. O, nějaký zvuk, nějaký mechanismus, kámo, WTF? Jo. Ty krásu, koukni se za sebe, kámo, to něco udělalo. WTF? To otevřelo dveře. To je mega šílený. Okej, kámo. Bože, co tady děláte? Kuky?